Představím vám hosty našeho panelu z druhé strany. Dragan Pacovský, strategy planner, bývalý kreativec. Marek Prchal, Marku, ty jsi idea maker. Ano. Ano. Autor v Mediáře.cz, pro mě patrně v nejčastější role. Anna Matušková, politoložka, která měla tu čest podílet se na kampani Karla Schwarzenberga v nedávných volbách, a Vít Klusák, zdravím svého bratra, dokumentarista. A já si myslím, že ten film krásně potvrzuje absenci vztahu mezi reklamou a produktem. Že dobře předvádí, že vůbec nezáleží na tom, jak to, co ta reklama tvrdí ve vztahu k tomu produktu. Já si pořád myslím, že jakoukoliv kampaň je potřeba hodnotit v tom dobovém kontextu. A ta, co nám teďka přijde, jakože my se teda to jako podíváme, že myslím, wow, to je zábavný, to je hezký, není to nudný dokumentární film, plně to fajn a ta kampaň dávala smysl. Tak já myslím, že když se zamyslíme nad tím jakoby kontextem, který můžeme přenat k 89. u nás, že to bylo poprvé, kdy bylo 15 minut, kdy mohl někdo říct něco proti Pinochetovi, tak to není bezobsažné sdělení. Tam už jenom, že oni si říkali, že může být něco jiného, je prostě obří sdělení. Jako v té zemi se v té době furt zavírali lidi. Jako jo. To znamená, že můžeme si tady hrát jako na analytiky reklamy a dělat si z toho a srovnávat to jako s operátorama. Ale pořád ten film přináší informaci o poměrně specifické době. Takže samozřejmě jako z reklamního hlediska to můžeme rozebrat tam zpátky, samozřejmě kopírovali Coca-Colu, dělali tohle, byli placený Američanama, byl tam americký vliv, to všechno je pravda, ale já myslím, že to prostě mělo obsah pro ty normální čilany. Že to mělo mnohem větší obsah, kluci, já vás vidím, oba dva, vidím vás, vidím to, co tebe, počkáte. Že je to mnohem víc, tohle sto, pravdivější než Obamova změna. Takhle jenom také otázku, jestli jako ta nálada není teda obsah, když to má nějakou náladu, když jsou tam ty krásné holky a tančí tam, tak to je pro mě taky obsah, jako už jenom v tom pocitu teda. Anička, ty teda říkáš, chápu tě dobře, že dosáhnout toho cíle, který považujeme v tu chvíli za dobrý, jakoukoliv cestou je správné? Říkal to už v 15. století Niccolò Machiavelli, ano. Takže to říkáš. Díky. Vnímáte tu kampaň Karla Schwarzenberga, jestli byla zamýšlená tak duhově, nebo to bylo úplně něco jiného. Jsem celé uvědomil, že vlastně ve videu Miloše Zemana, že tam hraje Zvonko Hra a Švitoří ptáci, tak nakonec možná i Zeman byl duhovej, když tak vůbec nevypadal. Vždycky se to vlastně řídí tím publikem. Jo, to, jaký je to publikum, tak na to se šije víceméně jakoby na míru vlastně i ta reklama. Ano, ale ten film to prezentuje jako cestu k úspěchu. No, pochopitelně, ale my tady o tom mluvíme jako o něčem, jako my to tady oslavujeme. A přitom v našich reálných životech to ale jako způsobuje přesný opak, protože my se tady přece nebavíme o tom, že potřebujeme svrhnout diktaturu skrze navoněnou reklamu. My se tady přece bavíme o tom, jakou zkušenost můžeme z tohoto filmu vyvodit pro naše vlastní setkávání se s politickou reklamou. Dobrý, ale čteš složení výrobku na obalu, třeba Coca-Cola, já třeba miluju Coca-Cola, taky piju, nezajímá mě, co v ní je, a tohle to si myslím s Karlem, jo, nám stačí nějaký jeden podnět, aby jsme si vytvořili vztah, a jestli je ministrem, jako má mě to zajímat, když se mi třeba, jsem ženská, líbí se mi jako chlap, tak mě jako jedno, čím je, když se něco dělá, dobrý, asi něco dělá, on mě asi nic dělat nemusel, ale to je prostě nepodstatný, jo. Before zapomínáte to je úplně, promiň Marku, to je úplně absurdní, to co? Nebo spíš, výrobku, ale... mi připadá, že mi pomáháš, ale tváří se, že jako argumentuješ proti mě. Ten prostor pro takovouhle manipulaci se v poslední době zmenšuje, a že reklama se v jistém slova smyslu demokratizuje. A sice tak, že víceméně to, jako to, co bylo vlastně v tom filmu 80. léta, mass media, televize a řekněme komunikace jedním směrem pouze, ze zhora dolů vysílání nějakého sdělení, tak tyhle ty techniky už prostě jako dneska nefungují. Každou kampaň, kterou děláte, cílíte na vás, tamhle dozadu a někam jinam. Kdokoliv, kdo si myslí, že mu bude stačit jenom ten vizuál, je prostě blázen.
V té kampani bylo několik strategií a jsou různý lidi, k kterým promlouvala různým jazykem. Proč jsou naše spoty tak mizerný? Je to prostě daný zákonem, jo? Médium, který nemá smysl, který nemůžete vysílat v televizi v prime timeu, kdykoliv chcete, tak prostě do něho neinvestujete tolik peněz. Kdyby byly volby mezi Zemanem a Schwarzenbergem na téma máte 15 minut v české televizi každý den, tak by to byly prostě fantastický videa z obou táboru. Kdyby to byl ten jediný komunikační nástroj. Jo, to znamená, ve chvíli, kdyby se uvolnil trh, to znamená, že si můžete 7.15 koupit před začátkem televizních zpráv prostor pro volební spoty, tak by se samozřejmě ukázalo, že i tady jsme schopni udělat fantastický spoty. Díky tomu, že do toho peníze nejdou, tak se prostě dělají mizerný. Jakoby to je prostě ztráta energie v těch kampaních v českém kontextu. Můžete to dělat jako virály na YouTube, ale myslím si, že natočen bezvadný spot, který rozhodne něco, je vzhledem k té sledovanosti nesmysl. Můžete to dát na internet a můžete to dát do kina. To znamená, že to jakoby vůbec nemá ten cílený dopad, což je jedna věc. A tam pro mě tím, jak to byl ten zásadní komunikační nástroj, tak do toho dali všechno energii. Zároveň ale potřeba chápat, že ten úspěch těch hnutí zarámovaných, no, byl taky v tom, že oni se věnovali takzvanému jako grassroots kampani. To znamená, že obcházeli vesnice a říkali lidem, registrujte se, abyste mohli volit. Oni prostě takhle prochodili celý Chile. Bez toho by ty volby stejně nevyhráli. To znamená, že ta televize je bezvadný nástroj, který je velice jako strategický, můžete ho jako zacílit, ale ta faktická politická kampaň má pak ještě další jako podoby.